Husova ulice v Tišnově prochází celkovou rekonstrukcí. S omezeními a objízdnými trasami musí motoristé počítat až do prosince. Husova ulice patří dělníkům od 20. března a na stavbě se již konaly první kontrolní dny za účasti zodpovědných pracovníků stavební firmy a investora. Rekonstrukce ulice Husovy je vlastně financována ve spolupráci s městem Tišnov a Svazkem vodovodů a kanalizací, kde my budeme realizovat obnovu vodovodního řadu a kanalizačního řadu z paškové kanalizace. V rámci toho po dohodě s městem se v této ulici bude realizovat i dešťová kanalizace, která pak v budoucnosti bude pokračovat a dál a navazovat na další ulice, tak aby my jsme dokázali odlehčit městu Tišnovu od dešťových vod. Opravu si vyžádalo zejména stáří potrubí a nutnost zvýšení kapacity páteřní stoky. Výměna vodovodního řadu bude do konce dubna realizována, následně bude realizována výměna spaškové kanalizace a instalována dešťová a tyto práce by měly být dokončeny v průběhu června. Poté přijde na řadu kompletní rekonstrukce vozovky, chodníků, parkovacích pruhů, veřejného osvětlení či výsadba zeleně. Pozitivní zprávou další je, že akce se vysoutěžila zhruba o 14 milionů levněji pro město Tišnov, takže můžeme potěšit všechny Tišnováky, že tyto finance vedení města určitě využije pro další činnosti ve městě Tišnově. Hotovo by mělo být do prosince tohoto roku. Do té doby musí řidiči počítat s omezeními a objížďkami. Kvapilova ulice se stala slepou ulicí, vjezd do ní je možný pouze na povolení městského úřadu. Smetanova ulice je jednosměrná, a to z Dvořákovy ulice na ulici na Rybníčku.